čas 10.01, gol týmu admirál Vladivostok, vstřelil hráč číslo 41 Kiril Voronin, asistence hráč číslo 25 Alexandr Mereškin a hráč číslo 44 Kiril Diakov. Stav utkání 2-0. Goal for team admirál Vladivostok, scored by number 41 Kiril Voronin, assisted by number 25 Alexandr Mereškin and player number Kiril Diakov. Partnerem memoriálu Zbyňka Kusého je Penzion Austria, který nabízí moderní a kvalitní ubytování přímo v centru Pardubic. Všechny pokoje jsou klimatizované. Penzion Austria, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Ayo, Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track. Komerční přestávka, commercial break.
Monté. Petr Mudroch, ovoce zelenina Pardubice. Partner memoriálu Zbyňka Kusého. Pekařství Fridrich Říčany. Partner memoriálu Zbyňka Kusého. Čas 15.09, současně vyloučení z týmu Orly Znojmo, hráč číslo 87, Ondřej Mikliš, na 2 minuty za crosscheck, z týmu Admirál Vladivostok, hráč číslo 25, Alexandr Mereškin, na 2 minuty za hrubost. Tým Orly Znojmo, number 87, 2 minutes penalty for roughing, and team Admiral Vladivostok, number 25, Alexander Mereškin, 2 minutes penalty for roughing, time 15:09.
Čas 16.22, vyloučen hráč týmu Orly Znojmo číslo 15, Antonín Bořuta, na 2+10 minut za vražení nahrazení. Dvouminutový trest odpikává hráč číslo 69, Martin Kosnar. Tým Orly Znojmo number 15, Antonín Bořuta, 2 minutes plus misconduct penalty for boarding. The penalty is served by number 69, Martin Kosnar. Team Admiral Vladivostok hraje v plném počtu. Team Admiral Vladivostok is playing at full strength. Golf Resort Lázně Bohdaneč, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Čas 17.25, gol týmu Admiral Vladivostok vstřelil hráč číslo 13, Aleksandr Ugolnikov, asistance hráč číslo 7, Jurij Kozlovský. Stav utkání 3-0. Goal for team Admiral Vladivostok scored by number 13, Aleksandr Ugolnikov, assisted by number 7, Jurij Kozlovský. Score 3-0. Time Zakázané uvolnění, icing. Internet po optických kabelech Megasféra.cz. Koloseum Pardubice, partner memoriálu Zbyňka Kusého.
probíhá poslední minuta první třetiny. One minute left in the first period. Čas 19.49, gol týmu Orly Znojmov střelil hráč číslo 53 Radim Matuš, asistence hráč číslo 87 Ondřej Mikliš, stav utkání 3-1. Goal for team Orly Znojmov scored by number 53 Radim Matuš, assisted by number 87 Ondřej Mikliš, score 3-1 time. 1949. Emporio Exclusive, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Dámy a pánové, společnost Auto-In se již od roku 2000 zabývá autorizovaným prodejem a servisem vozů značek Ford, Volvo, Nissan a Škoda. V současné době provozuje 21 poboček po celé České republice a disponuje skladem 500 skladových vozů s možností okamžitého odběru. Společnost Auto-In je také zakladatelem společnosti F-Trax, která vznikla za účelem distribuce nákladních vozidel Ford Trax do České republiky. Na ledové ploše právě teď můžete spatřit nový Ford Ranger Raptor. Nový Ford Ranger Raptor byl vyšlechtěn pro sportovní jízdu v terénu. Je to vůz zkonstruovaný od základu tak, aby si suverénně vedl v jakémkoliv prostředí. Pohání ho speciálně navržená, dvěma turbodmychadly přeplňovaná varianta vznětového motoru, který spolupracuje s 10-stupňovou automatickou převodovkou. Výsledkem je nenapodobitelný zážitek z jízdy. Vůz je momentálně k dispozici u Ford Auto Inn v Pardubicích. My moc děkujeme za prezentaci tohoto vozu a pozor, společnost Ford Auto Inn vám také přináší Friends Fest. Co pro vás znamená Amerika? Je to dusot koňských kopyt nebo zvuk nadupaných motorů? Tóny rock'n'rollu? Chuť hamburgerů? Jestli vás baví cokoliv z toho, přijďte si to opět užít 17. srpna na dostihové závodiště v Pardubicích. Právě tam se bude konat Den plný Ameriky. Čtvrtý ročník úspěšného multižánrového festivalu Friends Fest. Vstupenky koupíte v předprodejích nebo přímo na stránkách www.friendsfest.cz za zvýhodněnou cenu 250 Kč. Děti do 120 cm mají vstup v doprovodu dospělého zdarma. And the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking.
looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Friends Fest, Friends Fest. Multižánrový festival s hvězdou Suzy Quatro. Friends Fest 17. srpna v Pardubicích. Petr Mudroch, ovoce zelenina Pardubice, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Hey! Hey!
ty vylez na ramena. Musíme se zvednout ještě jednou, skrčíme pesty, neposednou. Brácho, co tě trápí? Byli jsme kluci, teď jsme chlapi, tak se rychle zvedej, ty lína může. Brácho, ještě můžem! Za obzorem hoří varná sí. Musíme se zvednout, už slyším hlasy a lidí v obliči, který blednou. Brácho, nebuď línej, projdem tu pou, neusínej. Nenechám tě tady, sny se boří. Bez odídla, nemáme křídla, slunce pálí a nikde dále. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako voda tsunami, sežene pověří. Za námi nikoho nešetří, jako voda tsunami, bez odídla, nemáme křídla, přesto musíme šít. Říkat pravdu se vyplácí a zřejmý věci, ty se ztrácí, nebrudí vypravit, jak to chodí, je to totiž pořád stejný, musíme teď prostě vstát, o všechno se postarat, všechno kolem nás nečí dál. We'll be right back.
partnerem memoriálu Zbyňka Kusého je společnost Tecam, dodavatel materiálu pro výstavbu a údržbu inženýrských sítí. Tecam, partner memoriálu. Čas 21.07, vyloučen hráč týmu HC Admiral Vladivostok číslo 32 Vasil Strelcov na 2 minuty za hákování. Tým Admiral Vladivostok number 32 Vasil Strelcov 2 minutes penalty for hooking time 21.07. Tým HC Admiral Vladivostok hraje v plném počtu. Tým Admiral Vladivostok is playing at full strength. Dobře nastavený život je základ. Užívejte si ho v klidu s životním pojištěním od kooperativy.
Komerční přestávka. Commercial break. Respekt. Hlavní partner turnaje. Friends Fest. Friends Fest. Multižánrový festival s hvězdou Suzy Quatro. Friends Fest. 17. srpna v Pardubicích. LM Assistant. Rodinná firma zabývající se vedením účetnictvím, daňovým poradenstvím a správou pohledávek. LM Assistant finančně podporuje mnoho institucí, a to v sociální, kulturní a sportovní oblasti. Miros Majetková akciová společnost. Partner memoriálu Zbyňka Kusého. Globus Pardubice, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Hokej je hořký. Bohudík, Radegast. Víc muziky. Víc muziky. Hit Radio. Hit Radio Černá Hora. Partnerem memoriálu Zbyňka Kusého je Penzion Austria, který nabízí moderní a kvalitní ubytování přímo v centru Pardubic. Všechny pokoje jsou klimatizované. Penzion Austria, partner memoriálu Zbyňka Kusého.
Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track. Running to the railroad track. Offside. Zakázané uvolnění, icing. Golf Resort Lázně Bohdaneč, partner memoriálu Zbyňka Kusého.
Komerční přestávka, commercial break. Kristýna. Koloseum Pardubice, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Emporio Exclusive, partner memoriálu Zbyňka Kusého.
Dámy a pánové, dovolte mi jedno pozvání na večerní utkání o 19 hodin, kdy se rozehraje druhé dnešní utkání, a to HC Dynamo Pardubice versus Mountfield HK. Takže čekejte východočeské derby v rámci memoriálu Zbyňka Kuseho. V 19 hodin je začátek a v 18.45 proběhne slavnostní ceremoniál tohoto memoriálu. Tak doražte, prosíme, co nejdřív. Probíhá poslední minuta druhé třetiny. One minute left in the second period. Dámy a pánové, společnost Auto-In se již od roku 2000 zabývá autorizovaným prodejem a servisem vozů značek Ford, Volvo, Nissan a Škoda. V současné době provozuje 21 poboček po celé České republice a disponuje skladem 500 skladových vozů s možností okamžitého odběru. Společnost Auto-In je také zakladatelem společnosti F-Trax, která vznikla za účelem distribuce nákladních vozidel Ford Trax do České republiky. Na ledové ploše právě teď můžete spatřit nový Ford Ranger Raptor. Nový Ford Ranger Raptor byl vyšlechtěn pro sportovní jízdu v terénu. Je to vůz zkonstruovaný od základu tak, aby si suverénně vedl v jakémkoliv prostředí. Pohání ho speciálně navržená, dvěma turbodmychadly přeplňovaná varianta vznětového motoru, který spolupracuje s 10-stupňovou automatickou převodovkou. Výsledkem je nenapodobitelný zážitek z jízdy. Vůz je momentálně k dispozici u Ford Auto-In v Pardubicích. My moc děkujeme za prezentaci tohoto vozu a pozor, společnost Ford Auto-In vám také přináší Friends Fest. Co pro vás znamená Amerika? Je to dusot koňských kopyt nebo zvuk nadupaných motorů? Tóny rock'n'rollu? Chuť hamburgerů? Jestli vás baví cokoliv z toho, přijďte si to opět užít 17. srpna na dostihové závodiště v Pardubicích. Právě tam se bude konat Den plný Ameriky. Čtvrtý ročník úspěšného multižánrového festivalu Friends Fest. Vstupenky koupíte v předprodejích nebo přímo na stránkách www.friendsfest.cz za zvýhodněnou cenu 250 korun. Děti do 120 cm mají vstup v doprovodu dospělého zdarma.
just can't help myself. My mind's running wild, I seem to lose grip on reality. And I try to disregard the crazy things the voices tell me to do. But it's no use. Friends Fest, Friends Fest. Multižánrový festival s hvězdou Suzy Quatro. Friends Fest, 17. srpna v Pardubicích. Thank you.
Bonté. Petr Mudroch, ovoce zelenina Pardubice. Partner memoriálu Zbyňka Kusého.
was young. It's not my problem. It's not my problem. Fist full.
Postavení útočícího hráče v brankovišti. Attacking player in a goal crease. Čas 41:40, vyloučen hráč týmu Orly Znojmo, číslo 31, Jakub Stehlík, na 2 minuty za držení. Tým Orly Znojmo, number 31, Jakub Stehlík, 2 minutes penalty for holding an opponent, time 31:40. Tým HC Orly Znojmo hraje v plném počtu. Tým Orly Znojmo is playing at full strength. Partnerem memoriálu Zbyňka Kusého je společnost Tecam, dodavatel materiálu pro výstavbu a údržbu.
Komerční přestávka. Commercial break. Dobře nastavený život je základ. Užívejte si ho v klidu s životním pojištěním od Kooperativy. Respekt, hlavní partner turnaje. Friends Fest, Friends Fest. Multižánrový festival s hvězdou Suzy Quatro. Friends Fest, 17. srpna v Pardubicích. LM Assistant, rodinná firma zabývající se vedením účetnictvím, daňovým poradenstvím a správou pohledávek. LM Assistant finančně podporuje mnoho institucí, a to v sociální, kulturní a sportovní oblasti. Miros Majetková akciová společnost, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Offside. Zakázané uvolnění. Icing. Globus Pardubice. Partner memoriálu Zbyňka Kusého. Přihrávka rukou. Hand pass.
Zakázané uvolnění. Icing. Víc muziky. Víc muziky. Hit Radio Černá Hora. Čas 49:49. Potrestána hráčská lavice týmu HC Admiral Vladivostok dvouminutovým trestem za příliš mnoho hráčů na ledě. Trest odpikává hráč číslo 41 Kiril Voronin. Tým Admiral Vladivostok bench minor penalty for too many players on the ice. Time 49:49. The penalty is served by number 41 Kiril Voronin. Tým HC Admiral Vladivostok hraje v plném počtu. Tým Admiral Vladivostok is playing at full strength. Raz. Partnerem memoriálu Zbyňka Kusého je Penzion Austria, který nabízí moderní a kvalitní ubytování přímo v centru Pardubic. Všechny pokoje jsou klimatizované. Penzion Austria, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Thank you.
track. Bring me back to the railroad track. Čas 53:32. Gól týmu HC Admiral Vladivostok vstřelil hráč číslo 16 Markus Ljung. Asistence hráč číslo 83 Martin Bakoš a hráč číslo 21 Denis Vicharev. Stav utkání 4-1. Goal for team Admiral Vladivostok scored by number 16 Markus Ljung. Assisted by number 83 Martin Bakoš and player number 21 Denis Vicharev. Score 4-1, time 53-32. Offside, komerční přestávka, commercial break. Dámy a pánové, tady je pozvánka na zítřejší den, kdy ve středu 14. srpna jako první utkání rozehraje od 15 hodin mezi sebou HC Košice a Admiral Vladivostok a v 19 hodin potom opět domácí Dynamo Pardubice nastoupí proti týmu z KHL, proti týmu Amur Chabarovsk. Všichni jste zváni na i zítřejší hrací den a všechny vstupenky, jak ještě na dnešní utkání, tak na zítřejší, i na čtvrteční, i na páteční, jsou k dostání buď online na hcdynamo.cz, anebo na pokladnách hokejové arény Pardubice. Golf Resort Lázně Bohdaneč, partner memoriálu Zbyňka Kusého.
Čas 56:46, vyloučen hráč týmu HC Orly Znojmo číslo 87 Ondřej Mikliš na 2 minuty za hrubost. Tým Orly Znojmo number 87 Ondřej Mikliš 2 minutes penalty for roughing time 56:46. Probíhají poslední 2 minuty třetí třetiny. 2 minutes left in the third period. Tým HC Orly Znojmo hraje v plném počtu. Tým Orly Znojmo is playing at full strength. Na první dnešní utkání, který se hraje Admirál Vladivostok a Orly Znojmo, přišlo do pardubické hokejové arény 800 diváků. Děkujeme za návštěvu. Čas 58:47, vyloučen hráč týmu HC Admiral Vladivostok číslo 32 Vasil Strelcov na 2 minuty za vysokou hůl. Tým Admiral Vladivostok number 32 Vasil Strelcov 2 minutes penalty for high sticking. Time 58:47. Konečný stav utkání 4-1. Jako nadstavba utkání bude následovat 5 sérií samostatných nájezdů. Pardubice! Na optice! Internet po optických kabelech Megasféra.cz. Koloseum Pardubice.
partner memoriálu Zbyňka Kusého. Emporio Exclusive, partner memoriálu Zbyňka Kusého. Za tým HC Orly Znojmo provede nájezd hráč číslo 70, Bowles Parker. Nájezd neproměnil. Za tým admirál Vladivostok provedl nájezd hráč číslo 18 Konstantin Glazašev, neproměnil. Za tým HC Orl Znojmo provede nájezd hráč číslo 23 Tomáš Svoboda, neproměnil. Za tým admirál Vladivostok provede nájezd hráč číslo 22 Oleg Lomako. Proměnil. Stav po druhé sérii 1-0. Za tým HC Orly Znojmo provedl nájezd hráč číslo 14, neproměnil. Za tým admirál Vladivostok provedl nájezd hráč číslo 83, Martin Bakoš, neproměnil. Za tým Orly Znojmo provádí nájezd hráč číslo 88 Antony Liciani. Nájezd neproměnil. Za tým admirál Vladivostok provádí nájezd hráč číslo 32 Vasil Strelcov. Nájezd neproměnil. Stav po čtvrté sérii 1-0.
Za tým Orly Znojmo provádí nájezd hráč číslo 19 Aleš Sova. Nájezd neproměnil. Nadstavbu utkání vyhrál tým na nájezdy, tým Admirál Vladivostok 1-0. Dámy a pánové, tolik první dnešní utkání mezi týmem Admirál Vladivostok a Orly Znojmo. Před námi je vyhlášení nejlepších hráčů tohoto zápasu. Ceny nejlepším hráčů předá ředitel memoriálu Zbyňka Kusého, pan Tomáš Rubí. Ladies and gentlemen, let me introduce best player of this game. Best players will be awarded sport director of the tournament, Mr. Tomáš Rubí. Nejlepším hráčem týmu Orly Znojmo, the best player of team HC Znojmo is number 23, číslo 23, Tomáš Svoboda. Nejlepším hráčem týmu Admirál Vladivostok, the best player of team Admirál Vladivostok is number 13, Alexander Ugolnikov. Ceny nejlepším hráčům tohoto utkání předal ředitel memoriálu Zbyňka Kusého, pan Tomáš Rubí. Děkujeme vám všem a těšíme se na odpolední utkání, respektive na to večerní o 19 hodin, kdy nastoupí domácí Dynamo Pardubice versus Mountfield HK. Slavnostní ceremoniál začátku memoriálu Zbyňka Kusého startuje v 18 hodin a 45 minut. Tak prosíme, doražte včas, ať jste tady na slavnostní zahájení.